trošku než kdokoliv jiný. Dokázal však dovést náklad na místo určení 23krát. Jay Westgard se nesoustředil jenom na počet nákladů, ale také na jejich velikost. Přesto se svými 35 náklady šlapal lídrům na paty. Špičkový tracker a místní favorit Alex Tebogolsky převezl jako obvykle velký počet nákladů, letos 36. Jo. A Hugh porazil Alexe o pouhý jeden náklad a prodloužil tak legendu o polární medvědovi. Užíval jsem si to. Pohádal jsem se s několika lidma, který mám rád. Povedlo se mě pár žertíků, viděl starý kamarády a poznal pár nových. Jo, byla to dobrá sezóna. A je to, všechno je uděláno a řečeno. Ještě mě čeká nějaké papírování a pak na dálnici a domů. No, až do další sezóny je konec. Myslím, že se budu muset pohlídnout po jiný práci.